Vítám vás u nového videa, bude to po dlouhé době farmerama. Teď nás snadně slyšíte. Natáčím to přes telefon, samozřejmě přes tu aplikaci Puffin. To jsem chtěl vám hlavně ukázat, to je jenom akci, kterou asi dělat nebudu, protože jako je to nesrozumitelný a hlavně divnější než obvykle. No, máme letní kalendář, což je skoro už u konce. Je to odměny. A potom další, to jsou ještě nám zbývá 1, 2, 3, 4, 5. Nějak 6 dní, aby jsme měli úplně všechno. Já na tu farmu nechodím, abych si sklízal, ale jako na ten kalendář. Já bych si asi aktivoval ten kombajn a potom jako se vrhnu na ty akce. Nejdřív si hlavně připomeneme asi zvuky zvířat, protože já jsem to tady neměl zapnout. Přes dobu farmy a tak jako si to musíme připomenout, ne? Ty myši nějak o něm měli, nebo co? No teda snad to slyšíte, protože mně to přijde divný. Po takový době. No tak činčilu vůbec jsem neslyšel, jako. Slyším poprvý. Asi stejně budu sklízet, takže jako mě je to jedno, jestli si tady sklidím všechno. Tady máme ještě nějaký zvířata. Budu nic. Ježíš, jak křičí ty pávy, to je úplně hrozný. Teď jenom doufám, že natáčím tady. Dobrý. No to kosičky mi teda fakt nechyběly. Vůbec taky ne. Čiši. Cože? V takový době, když tady mám zaplý ty zvuky, tak mi to přijde divný. No. Teďka ještě bahaška. No, tak jdeme na to. Přijde, že ještě tu koní, to jsou hrozný. Přijde docela divný ty zvuky. Brnit. Kazel je taky nic, to je divný. Cože? Ne, pak už teďka na hlavu docela. Teď jde na aktivovat kombajn, pomocníků mám hodně, když na tu farmu vůbec skoro nechodím, aktivuju se na 3 hodiny.
Tak nejdřív na plochu pro mazlíky samozřejmě. Potom samozřejmě na fazuli. Mně mi chybí jedna. Já bych vám to řekl na kole štěstí. Mám tu jarní chatrč. Já to mám v obědnu a chybí mi to. Teda trefím se vedle. A nechce se mi nějak objevit a to jsem měl 67 pokusů. Jenom zbeden. Řící ryba. Takže nic. Ty zvuky jsou jako obzvlášť divný. Ustrašený králik. Jako myslím, že takhle to je asi lepší způsob té farmy, nemyslíte? Můžete klidně napsat do komentáře. No tak hůř s tím už. Tak nebo myslím, že jsme ze mna bonus hodil. To stejně nepadne, takže by mi byl jako na tři věci. Co teďka? No, tohle zrovna nepotřebuju, takže růza. Já jsem pár lístek, jeden nebo dva. Žádný cukr nechci. No ze včerejška jsem si tam měl nechat ty dva lístky, sakra. Tady teda všechno sklidí, tady tohle. Mně padá hvězdičkový mince. Od kdy? Hlavně nechám si to tady prostě takhle tu plochu, takhle jak je. Je to lepší. Nůžky po dlouhý době mi vypadly. Proč by taky padaly, když jsem tu farmu vůbec nesklízal. Tak a tady zasadíme jenom tu protěž. Taková má novější rostlinka, ale i když ji mám už dlouho. Když ji mám dlouho, je to novější rostlinka. Je. Občas stane tohleto. Tak, tady to ještě sklidit, hlavně, jak říkám, farma je to po dlouhý době, ale jestli, ještě proto mám smysl, takže jako, chci říct, ještě to umím hrát. No. Tady to bude, počkat, tohle je, nevím. Nevadí, když mám milion. Mám milion jako od jak živa, ne od jak živa, ale prostě od té doby, co přidali ty sezónní dárky, tak mám prostě tisíc, teda milion. A to se podržte, kolik mi vypadne bodů zkušeností tady v podstatě. No přesně tolik, 881 tisíc. Jenom tady trochu dálím, trochu to. Trochu díl to trvá, ale. Ale. Já to dám trochu ještě. Takhle. Protože tak je to nejlepší takhle. A mě teprve mě to napadlo až teď, jako že se to může takhle naležat, to ne nastojat, to ta farma. Takže takhle naležat, to si myslím, že je to lepší než nastojat to, protože jako tady toho vidíte líp. Tady to za prvý vidíte líp a vidíte toho víc. Tak co pak bude tady, já si tady dám saguaro jako normálně.
Mě pěkně. Ježiš, ty krejcary. Ještě horší. No, tak teďka bych se asi vrhnul už na akce, ale jako já je plnit asi nebudu, protože to je fakt za prd. No. Počkejte. No, to bylo nic důležitýho a... tady, jako na akčním poli, se bude pěstovat nějaká, jakási vodní nudle. A jakási plovací květina. Plavací, to je jedno. Já to samozřejmě dělat nebudu, protože fakt se mi do toho nechce. Hlavně tady ještě ke všemu, když musíte odemykat tady území. Dlouho drží to. Takhle, ale jako na tu farmu, jako průběžně tady si sklízet, snad můžu, ale nevím, jak často se k tomu dostanu. No a tahle akce ze mnou je spojená s tou rybářskou, která se tady. A tady nevím upřímně, jak se dostat k tomu stonku. Tady máte zelený jít na ryby, ale to potřebujete zase bedny, takže to bude opět mizerné. Nevím, jestli tady jsou ještě nějaký další akce. Asi spíš ne. Já jsem vám chtěl jenom ukázat tu farmu, jak to teď vypadá. Já prostě ne. Teďka ani nevím, co dělat. Jako vždy. A to je akce. Já nevím, kolik mám já těch beden zkušeností. Podíváme se možná ještě na bedny. Počkat, ale toho si musím tady... Keyboard a... Takhle, ne, to nechci. Takový něco málo jako nedorozumění, ale nevadí. Mám 12 beden, no, to by se už mohlo dát otevřít. Ale nevím. Tam má 20 tisíc. Bedna z dárky. No, lístky, to se bude ještě hodit. Pro velbloudy krmivo, taky hodí 3 hvězdičky, výborně. 330, potřebuju samozřejmě ještě 70. Na legendu. Myslím. Že tam potřebujeme Johna Citrona. No. Jestli tady bude zelený tady. To, no já se čím tady posunul, to bude. A bylo tam. Ten jenom. Ne, bedna z krejcary, ne. To se chce šetřit ještě hodně dlouho. Ale jako jde to stuha jako na ovce. Jde to stuha, když mám jenom jeden let za vrtulníkem. No jo, nic jiného mi nedá bednu z krejcary. Maximálně akce. Ryby, jasný. Bych si mohl jako provést i úkoly, jako co všechno. Další 3 lístky, to už mám 6. Tohle je 12 tisíc. Tohle je 20. Lístkový vořechy. 40 tisíc na baha. Výborně a nic potřebného. Nic spotřebného, nebo bedna na řadí sice dobrý, ale normální, úplný hnus. Bedna řemeslníků.
pečený lahůdky. 38 tisíc. A teďka pozor, kolik tam bude? 2,65 mega, Co znamená 2 mega něco? Uvidíme 12 mega. 12. Cože jsem to, na to kolo. No, tohle se hodí. Akorát nevím, jestli vypnout ty zvuky, protože jako to jedu divně. Nechtěl tu kačku. Kuchyňská myš, to taky zimu nepotřebuju. No, parfémy se hodí. Předtím jsem to nesnášel, když mi tady padaly. Juhu. Jenom na ten bořešek, protože to mi padá skoro pořád. Teďka bonus by byl asi už pase. Aspoň jsem měl dobrou gazetu, že jsem dneska lítal večer v noci. A 5 mincí. Když mluvím o těch mincích, já se podívám do Rama obchodu. Snad mě slyšíte, už je říkám. V tom videu jako 133 mincí. Což není moc. Já nevím, já tady už nemám co dělat, prostě na té farmě. Snad jste si video užili a uvidíme se u jiného videa, takže zatím.